Strana 43, cvičení 1, přečteme si zadání, vypočítejte, budeme počítat písemné dělení dvojciferným číslem. Tak se do toho pustíme. Nejdříve se podívám na první dvě čísla. 38, porovnám s 18, je to více. Takže budu dělit 38 děleno 18. 38 zaokrouhlím na 40, 18 na 20, takže 40 děleno 20, to je 2. Takže mám nějaký částečný podíl, kterým budu násobit. 2 x 8 rovná se 16, 6 napíšu tady pod to zatržené číslo. Tak a 16. Jedničku si pamatuju dvakrát, jedna je 2 a jedna 3. Tak odečtu pravítko sem šup, tak pěkně potrhnu a odečítám 6 a kolik chybí do 8, 2, 3 a kolik chybí do 3, 0. Takže tady je částečný zbytek a teďka sepisuji pěkně další číslici. 28 dělím 18, takže zase si to zaokrouhlím, 28 to je přibližně 30 děleno 20, které, což je zaokrouhlená 18, to je jednou, takže zase částečný podíl 1 krát 8 je 8 a zapíšeme tu osmičku, jednou krát 1 je 1, zapíšeme jedničku, a budeme znovu odčítat. Potrhneme. 8 a do 8 je 0. 1 a do 2 je 1. Takže tady to máme zbytek. 21 zbytek 10. Tak přesvědčím se zkouškou, kam by se mi tady mohla vejít. Tak já to tady nacpu. Vy to ale napište tak, abyste vám to nepletlo dohromady. Tak, 21 krát 18. Zase potrhneme 8 krát 1, 8, 8 krát 2, 16. 1 krát 1, 1, 1 krát 2, 2. Tak, mám to tady takové malé. Tak a teďka sečteme 8 a tady sedm a tady tři a nezapomenu, co nezapomenu, 378, přičíst ještě ten zbytek. Tak, tadyhle jsem to nemnapsal úplně hezky pod sebe, vidíte to? Tak pozor na to, 8, osm, osm. Tři. 388, 388. Tady bych mohl počítat. Dobře, tak uvidíme. Tak já si na další příklad změním tady barvu, aby se mě to tady nepletlo. Tak, jak budu počítat? 729 děleno 64. Tak, podívám se na první dvě zatrhnu si 72 děleno 64 zaokrouhlím. To je jako 70 děleno 60, tak to je 1. Tak, už se mě to tady trošku začíná plést. 1 x 4, 4, zapíšu si 4, 1 x 6, 6, zapíšu si 6, odečtu, abych získal nějaký částečný podíl, 4 a kolik chybí do dvouné, do 12, to je 8. Tady přičtu jedničku 7 a do 7 0. Tak a teďka pěkně do sloupečku další číslici se píšu a pou, počítám 89 děleno 64, takže tady to bude 80 děleno, to je zase 1. Takže 1, 1 x 4, 4. A 1 x 6, 6 znova odčítám tak do 5 chybí do 9 a 2 a mám zbytek 11 zbytek 25 tak a teďka tady mám trošku víc místa na tu zkoušku takže já si tady napíšu takhle dolů tak 64

Nezapomenu přičíst zbytek, a ten je 25. Tak. 9, 2, 7. Porovnám 729, 729, fajn. Tak tady to vypadá taky dobře s mým počítáním. No a teďka je řada na vás. Další dva příklady. Aspoň jeden si vyberte. Vypočítejte, přerušte video a za chvíli se k tomu vrátíme a ukážeme si řešení. Tak máte vypočítaný alespoň jeden příklad. Já si na další příklad zase vezmu jinou barvičku a počítám 476 děleno 38. Zkusím první dvě: 47 děleno 38. Ano, 47 je větší než 38. Už zaokrouhluji, takže to je jako 50 děleno 40. Takže to je jednou, jednou krát 8. 8, jednou krát 3. 3, odečítám, musím šetřit místem, tam má málo místa. Vy si vždycky na papíře udělejte víc místa. 8 a do 7 nejde do 17. 9, 1, 4 a do 4, 0. Takže fajn, částečný zbytek a teďka k němu připíšu další číslici, ale už Musím zaokrouhli, 96 děleno 38, takže 96, tak to je vlastně 100. Tohle mám zaokrouhleno stejně, takže to by mohlo být dvakrát. Dvakrát 8, 16, 6 napíšu pěkně pod, do sloupečku. A 16, jednu si nechám, dvakrát 3, 6 a 1, 7 odečtu. Tak 0 a 2 a mám tady celý zbytek, zbytek 20. Tak a tady vidím, že by se mi ta zkouška mohla vejít sem. Takže 12, ne 38 x 12, já si to prohodím, tohle by se mě mohlo počítat lépe.

Jo, plus 20, zase potrhnu a už se těším. 6, 7, 4, výborně, tak, fajn, tak další příklad vypočítaný a ještě si ukážeme jeden. 687 děláno 31, takže zase zkusím to s dvěma číslama. Ano, 68 je větší než 31, takže zaokrouhluji 70, do něj kolikrát se tam vejde 30, tak to je dvakrát a už násobím. Dvakrát, jedna, 2, a semhle sem. Hlesem. Jasný, napíšu a dvakrát, tři, šest, odečítám, Odečítám, potrhnu a to máme. dvě A kolik chybí do 8, 6, šest, šest, do 6, 0? Tak se píšu další číslici 67 děleno 31, takže to je zase zaokrouhleno 70, takže 2. 2 1 2, pozor, semhle sem se sepisuju, A 2x3, 6, minus vytrhávám, odečítám 5 a mám zbytek, protože jsem na konci. No a samozřejmě dělám zkoušku. Takže 22 x 31 potrhávám 1 x 2, 2, 1 x 2, 2, 3 x 2, 6, 3 x 2, 6. Tak potrhnu sečtu 2 8 6 nezapomenu na co na zbytek plus 5 potrhneme a 7 86 687 687. I tady by to mělo být správně, takže jsme si všechno propočítali, ještě tady v tom zmatku kontroluji. Jo, jestli to je dobře, bezvadný. Tak. Tohle byly ukázkové příklady. Další čtyři příklady jsou na vás, takže přerušte video, vypočítejte alespoň jeden z nich a za chvíli si ukážeme řešení. A jdeme na to řešení. Aspoň jeden příklad vypočítaný, takže 958 děleno 29 rovná se 33, zbytek 1. 894 děleno 42 rovná se 21, zbytek 12, 631 děleno 29 rovná se 21, zbytek 22 a 763 děleno 34 rovná se 22, zbytek 15. Ještě jsou tam nějaké chybičky, ještě to není ono, tak jdeme procvičovat dál. Další čtyři příklady, aspoň jeden příklad vypočítat. Tak a za chvíli po přerušení videa ukážeme řešení. Jdeme se na to řešení podívat. 619 děleno 19 rovná se 32, zbytek 11. 949 děleno 86 rovná se 11, zbytek 3. 874 děleno 21 rovná se 41, zbytek 13. A 438 děleno 18 rovná se 24, zbytek 9. Tak, myslím si, že jste si započítali a tyhle ty příklady, jestli už zvládáte, tak už můžeme říct, že jste na dobré cestě. Zvládnout písemné dělení dvojciferným číslem.